Krásný večer, lidi. Máme neděli, cca 8 hodin. Což neznamená nic jiného, než začíná stream. Herní stream, protože jako co chcete dělat jinýho, než si zahrát nějakou zlou hru, abyste zapomněli na to, co krásného se děje prostě v tom reálném životě. Jo, ještě jsem se z té deprese neprobral, tak vám to řeknu. Nicméně všechny vás tady zdravím. Aleše, Saxu, Petra Weinera, Stodinku, Inkognita, prostě všichni, co jste dorazili. Hele lidi, čau. Čau. A doufám, že Báriu dokonce, nový uživatel, Pillow Wreckera, Makwise, Gnoma, prostě všichni se pohodlně usaďte a no, uvidíme, no. Uvidíme. Hele. Byly volby, že jo, to asi všichni víte. Asi všichni víte, jak ty volby dopadly. Já se teda přiznám, že ještě pořád jako jsou nějak z toho takovej, že ta moje volební nálada jako nic moc. Když bych se asi měl radovat, protože že jo, ODSka, super výsledek. Druhá na pásce, to asi jako nikdo nečekal. No ale nicméně nic, žádná radost lidi. Žádná radost. Jsou z toho takové nějaké rozpačité. Prej neuhnou, jo? No, je to. Je to takový nějaký divný, no. No, jako telenovela, no nevím, no. Jako... Tady je Aleši trošičku problém, že v té telenovele hrajem, no. To je prostě blbě, no. Inkognito lahev, co jsem prohrál, jsem ještě nekoupil, to koupím zítra. Přece dneska samozřejmě nikde nebyl. A já jsem snad včera ani do 3 do rána, ne, to sledoval a ještě jsem si to počítal a tak dál, no. Ale no, zveřejním video na ohledně nějakých prognóz, musím ho teda natočit napřed, jo, samozřejmě, jo, to ještě jako vůbec nemám. Včera, když jsem natáčel to video na té sedačce, tak to jako rozhodně, i když možná to bude nový styl mých videí, protože od nového roku dojde k nějakým změnám u mě. Takže uvidíme, jo, že snad teoreticky už, no uvidíme, ale to ještě, to až někdy, no. Takže tak lidi, no, takže tak. No, Petr, no jako... Podepisuju tvoje video, akorát u mě by nezískali hlas lidovci, no hele, jako víš co, to je složitý, no to jako, já ty lidovce fakt beru jako normálně a tak, jako takže uvidíme, no. To bylo jenom jako na první dobrou. Michale, čau. No konečně seš tady, Bário, hele, když už je tady Bária, lidi, tak si myslím, že můžeme na to, ne? A já, jestli si to dobře pamatuju. Hele lidi, mimochodem, máme tady dvě nové postavy. Hele, Šmoulo, tak když tě tady mám.
ti blahopřeji. Takhle. Jo. Viděl jsem Aleši video. Viděl jsem od Martina Roty, no. Hele, jako ve vší úctě k Martinu Rotovi jako nesouhlasím, jo. To je takový to, že všechno bude dobrý, jo. Jako prostě... Já si nemyslím, že všechno bude dobrý, jo. Ale víš co, a když tady máme toho Petra, a sakra, to jsem nechtěl, blbě, tak taky dostane. No to se musíš vyskytovat, samozřejmě, to je, jako, to je povinnost, ale když jako postava, tak buď se vyskytuješ víc, jo, a nebo prostě umřeš, jo. Jo, to jsou jenom dvě varianty. A lidi, já teďka si marně vzpomínám, jo, přesně, nový Canon footer. Máme tady dva nový, takže... A jestli si dobře pamatuju, tak jsme řekli, že půjdeme sem, že jo? Že půjdeme do... Na nádvoří, že půjdeme. Ve sestavě Skyver, Hanako, Šmoula Nešika a Petr Weiner, jo? Jo, Diki... Aha. Díka zezadu, jo, OK, hele. To by jako šlo, to by asi šlo. No nic, takže jdeme tam, jestli si to pamatujete, tak před hrozně dlouhou dobou jsme tam dostali hrozně na držku, jo. Tam ten krokodýl, jo, ten nás tam úplně jako vyhounoval. Jo. No. Takže vezmeme si dvě lopaty. Jakube, čau, Jakube. Hele, vezmeme si mraky jídla. Vezmeme si pochodně. Vezmeme si dva klíče. A budeme věřit, že to bude... Hele, inkognito... Já se ti přiznám, že já jsem neočekával takový výsledek. Jo? Jako já jsem fakt neočekával nějakých 50%. To jsem prostě neočekával. Já jsem neočekával takový propad sociální demokracie. Jo, to jsem neočekával. No Michale, to není pravda. Nevoličů bylo jenom 40%. Jo, takhle to bereš, jo, tak z toho pohledu, jo, no. No a jdem? Bude sranda, ty vole. Soníček, Poníček, čau. U starostů a nezávislých jako to překvapení rozhodně je, no.
Kobe vydá knihu o svém dospívání, no tak jsou snad věci, které něco... Počkej, jak je to tady teďka s tím? Jo, tady ty pochodně fungují jinak, jo? Aha, OK. Ježišmarja, lidi, to zas bude hrozný. Duchové mi přikazují, ať to udělám. Takže šmoula nešíka, dobře. OK. Ježišmarja, to zas bude. Jako já už teďka z toho mám naprosto špatný pocit, jako. No, šmoulo, no, podívej se, no, přesně, podívej se. Přesně, to stačí se podívat na ty poslance třeba za to SPD, jako, co, jaký skvělí lidi se tam dostanou, jako, to je prostě přesně ono. OK. Nejde zvuk ze hry, no to jasně, že nejde, protože ho mám ho vyplay, no jak by mohl jít taky. Díky za upozornění, Jirko. Tyhle, Hanako, naprosto našlapaná Hanako. Postava Hanako, její smysl jsem vůbec nepochopil. Tak a co je tady toto? Jo, to je ten úl, aha. Jo, dobrý. Jo, tady je to takhle. Aha. Počkej, aktivuj tři živoucí úly. A jak jsme je do prdele měli aktivovat? Krvavé květiny. Ty vole, co mám tady dělat, jako? Co mám tady dělat? Proč jsme sem chodili? Dělá se mi z toho špatně. Dělá se mi z toho špatně. Jo. Jo. Takže tady bude souboj. OK. Jo.
tak ten by to mohl dodělat. Jirka Růžek píše, já furt doufám, že Okamura zaleze, nebude ve vládě a bude dávat jen debilní náměty, které se budou zajímat, zamítat. No, já právě přiznám se, že vůbec nevím, jak, jako, já vůbec nevím, jo, já teďka nedokážu, já jako mám jeden jediný tip, jo, že prostě teďka nějakým způsobem prostě Jakube, jak to můžeš říct, ty vole, těšil odlehčený, jo, jako dneska se těšil na odlehčený stream, no tak jako dneska je to, jako ty vole, tak jako hrajeme hru, jako jo, prostě, ale já mám jako, já si jako myslím, že to pojede, že to ten Babiš pojede na předčasné volby, jo, to se přiznám, že je můj tip, jo, že prostě to bude hrát na předčasné volby, že wow, nějak nám to jde, ty vole. Protože ty politické strany si nemůžou ty předčasné volby dovolit, jo. Ty vole, šmoulo nešiko, ty vole, ty seš jako nějaký. Jseš nějakej to, ty vole. Aha, posedlo s materiálními statky, no jo, no, ty vole. No, asi právě nemyslím. Nahoru půjdem. Tak, další bitva. Zabít výborně. Skyver, ty vole, nádherný zásah. Živoucí úl. Já teďka nevím, jestli to nedělám blbě, jako se přiznám. Fakt nevím. Prokletá fontána. No nic, tak se. Au. Prokletí, ty vole. Dobře, no. OK. Je otázka, jestli jsem to neměl nějak aktivovat, no.
Emete, by the way, čau, čau. Prdele, ty vole. Jo, to jsem přesně chtěl, ty vole. Kurva. To není dobrý, to není dobrý. Jestli je to s těma oltářama, no tak já nevím, já jsem měl nějaký pochodně a to jsem spal do těch úlů, tak celá evidentně jsem to asi moc neaktivoval, no. No co už. Výborně, Hanako. No právě, no, tak jako... Což mě se přiznám trošku děsí, jako. Akorát teda nevím, jak tady fungují ty pochodně, že tady to světlo furt svítí. Tak pochody nepotřebujeme, že? OK. Ty vole, kde byla ta pas do prdele? Jsi mi neviděl. Přeskládáme si družinu. Já mám trošičku obavy, že tam jako je, jakože poslední je ten krokodýl, že? Tady na vrchu. No a... Ty vole, to dobře, jdem dál, no. OK. Ne, pavouci. Tak to by asi šlo. Jo, to je to, jo, to je, tady je krokodýl, ty vole, no. Jsem opravdu rád, že se těšíš na boj s krokodýlem, protože to jako... To je něco, co chc... Kurva, Skyvere. Dobrý. Ty vole, ten dostává teďka čočku. OK. Jo, tohle nechcem.
Ty vole. Ale trošku se najíme. A jdeme dál. No, hele, Hanako, vem si kytičku. Výborně. Co toto jako je, ty vole? Jako, co toto je? Co toto je, jako, co mám dělat, jako? Okay. No, tak jdeme na to, no. Prdele. No tak já, ty vole, nemám nic jiného. Jako, chápeme se. Bleed a stun, ty vole, bleed a stun, ty vole, dobrý, vole. Uf, no ty vole, toto je naprd. Se asi posunul dopředu. Hajzl jeden. No. Zas tolik si neví. Tolik si... Ty vole. To není dobrý. To není vůbec dobrý. Kurva. Zkusím ho to.
Okej. Tak, a Skyware, vole, teďka chci. Ja. Jo, jo, na mě ne. Co to je? Co pak to je? Devadesát, sedmdesát, sto. Hele. Hele, takže poslední dvě jídla. OK, takže toto by měla být ta... Yes! Takže přátelé, máme za sebou první nádvoří. Co to bylo? No, dobře. Dobře. OK. Ty vole, no. Vole. No. No. No, to bylo dobrý teda. OK. No, hele lidi. Takže
Za prvé se podíváme, co máme v dostavníku. A to je nula, ty vole. Já nechci nuly. A teďka zajdeme někam to, teďka zajdeme do šampion, tady bychom mohli zajít na veterána, jenom tak jako do pohody. A zbojnický 12 librák. Zbojnický 12 librák. Oni mají dělo, tak jako... Ty vole, tady máme nějaký zamoření, ty vole, teďka zase, Ježíši Kriste, co já jsem to udělal, ty vole. Událost ve městě. Šampion, ty vole, Ježíši Kriste. Já vůbec nevím, jak to mám hrát, jako. Já vůbec nevím, jak to mám hrát. No hele, v každém případě inkognita tady nacpeme do kláštera. Poraďte mi, tyhle, poraďte mi, co mám dělat, já vůbec nevím, co mám dělat, jako. Jakube, ty bys chtěl do služby. Takže problém, ty vole, že tady... že ani jednoho tady z těch dvou, jako ani tu zrůdu, ani toho malomocného nechci najmout, jo. Takže musíš počkat ještě kolo, ty vole, ještě kolo musíš počkat. Hele, tak zkusíme 12 librák. Dobře, zkusíme 12 librák. Hele, na 12 librák vezmeme saxu. Jo. Na 12 librák vezmeme saxu. Na 12, ty vole. Ty vole. Nemá dovoleno chodit. Bária nemá dovoleno chodit do nevěstince. Co na to říct? Vezmeme Báriu. No, ty já jako... Jestli to není nějaké jako jiné, víš? Já taky mám pocit, že to bylo. Koho bychom ještě vzali? Hele, vezmeme rozhodně Lukuleho. Pře Lukule s ním je sranda. A... To byl 8 librák, vole. A koho bychom ještě vzali? Lucíka? Hele, vezmeme Lucíka. Tady máme nějaký ochromení, tady máme nějaký ochromení, tady máme nějaký ochromení.
A tady nemáme nic. Jo, to by tak, ale to by tak mohlo fungovat. To by tak mohlo fungovat. No, kdo je nakažený? Nikdo není nakažený. Právě, že nikdo není nakažený. Jako, já mám pocit, že nikdo se nenakazil. Jdeme zabít 12 librák. Chátrající hrdinové ve městě, ty vole, no to já... Jsou věci, kterým vůbec nerozumím. Tak, vezmeme 8, 16 pochodní. A vezmeme dvě lopaty, vezmeme tři lopaty pro jistotu a vezmeme dva klíče a to by prostě mohlo stačit. Ty vole, co, jak zlepšit brnění, ty vole, máš brnění úplně super, ty vole, co vykládáš? Lucík, super, Saxa, super, Bária, dobře, no, OK, vole, naděláš, ty vole, Lukule, super. Jak jsme na tom tady. Lukule paráda, Bária paráda, Saxa paráda, Lucík paráda. Nemůžeme vylepšit něco. Tady můžeme snížit cenu. A tady kovárnu nemůžeme vylepšit. Ty vole, můžeme vylepšit kovárnu. Já když vylepším kovárnu, ty vole, tak to bude... Ty vole, to zase bude peněz, ty vole. No jo, tak vylepšíme, hele, dobře. OK. Dělá se mi zle z toho, no. Tak Bária, ty vole, 2,8. Wow. Teď už nemám na to, abych snížil tu cenu. OK. Fuh. Hrozně moc peněz, ty vole, hrozně moc peněz. Takže jdeme zabít 12 librák. Vedaj! Zdár, politika, ty bláho, politika vůbec dneska. Dneska prostě hrajeme Darkest Dungeon, což je taková zlá hra, která je na nás de facto hodná. Protože ta politika, no, kdy postavím novou budovu, no to ti jako úplně řeknu úplně přesně, až těch plánků budu mít asi tak 2 miliony, ty vole, jako já vůbec nevím kdy, tak zatím na to jako v žádném případě nemám inkognito, ty vole. Mě řekni, napiš něco, dělám špatně, jako já to nevím, ale zcela evidentně se mě nějak nedaří to. Dávat dohromady. Lidi, ale víte, z čeho mám radost? Z politiky. Mám hroznou radost, že Marek Benda se dostal zase do parlamentu. Fakt, jako, nedělám si prdel, mám z toho hroznou radost. Ty vole, co to tam je? Ty vole, podívejte se na to, vole. Podívejte se na to. No nic, jdem sem. Hele, tak, šup. Tak, hned začneme, jo, prostě. Ty vole, Bária taky kleptoman, jo? Dobře, OK. Ty, já jsem si nevšiml prostě, no. OK. OK. Tak, obvyklá partička. Takže musíme samozřejmě co nejdřív jako ty vzadu, že jo?
Tak. Ty vole, ona tam nedosáhne. Ne. No tak to je špatně, to je špatně. Ale dá se nic dělat. Výborně, Bária uhnul. Bária celé evidentně není stopky. Sněď ty vole, jo. Pochopitelně na snětí zde máme, že? Takže tady toho zkusíme zabít. Tyhle, tak to se Lukelemu moc nepovedlo teda. Tak tento souboj se zatím nevyvíjí úplně tak, jak bych chtěl. Prosím tě, vyřeš ten zadek, ty vole. 2, 4. Tak nic, no. Tak nemusíš, vole, však jako. Ale musím říct, že jsem viděl Mončino video, teďka to poslední, nebo já nevím, jestli bylo poslední, jo, ale jako teda brutálně mě pobavilo, jak tam jde do toho kopca a jako dýchám jak Stigur při streamu, ty vole, to jako to bylo celku zábavné. Tak, hele a tady, a on má odolnost, tak ho zkusíme prostě takhle, ty vole, to teda nic moc. Ti máš životů, ty vole. To je Bario, kurva, dostal znovu zbroj, ty vole, tak se trošku snaž, sakra. Lucik taky nic moc. Ta lidi, vole, co je s váma, ty vole? Co s váma je? No, konečně, Lukele, ty vole. Ale pro jistotu to. Ale vyleč Báriu radši. Tak a teď už ho snad zabijeme, ne? Výborně. Má někdo volnou v inventářu? Nemám. Dobrý, vole. Jo, počkat, tady máme. Podíváme se do rakve. Tak, teďka kam? Jdeme se projít sem, tady vezmeme tu. Ty vole, Bario, ty vole, Bario. Chraň pán Bůh si to nechat pro sebe, ty vole, to bys mě nasral. Ty vole, to je základ, jako Stigur a jeho parta, to je prostě základní
stránka na Facebooku na sledování, ty vole. Tak, co, ty vole, zase, ty vole, Saxa se vrhá k mrtvole, to, to snad není možný, jako. Ups, ups, ups. No, když teďka to projdeme tady. Rožneme si pochodeň. Ty vole, jaká roztomilá babička. Tak pro jistotu hned zabijem. To nám dá, jde nám to lidi, jde nám to. Aha. Obvazy jsou k ničemu. Ty vole. OK, takže. Takže toho zkusíme ochromit. Výborně. Tady zkusíme ochromit tu Ale. Tady zkusíme znovu ochromit tu babku. OK. A zkusíme zase... No, napsané dosáhnem. Vole, Lucík se rozjel. Tak, teď nás pes pokouše. Vole, nemoc, Lucík onemocněl, ty vole, to bude nějaká vzteklina, ty vole. Tak, teďka co? Tak, zkusíme ochromit Čokla. Tak, švihneme asi do té babky, ať se zbavíme. A babka nám to vrátí, ty vole. Lucík, nemám nic, ty vole, čím bych tě pomohl. Sorry, jako. Tak. OK. Výborně. No, dobijeme toho Čokla, jen tak jako pro jistotu. A budeme se věnovat tady tomuhle. Tak, zase ho zkusíme ochromit. Kovása. No jasně, nic moc, že? Tak a Barry, aby se mohl překonat a zabít ho. Úplně se to nepovedlo. Aha. Takže, že by Saxa? O, krása. Tak. No a opět máme klasický problém s inventářem. Krev kašlu.
No. No, perfektní, ty vole. To je prostě paráda, ty vole. Tady ani nepůjdu, tady je jeden boj, tak půjdeme si. Ne, tam jsem neměl chodit, to byla chyba. Do prdele. No, tak jdeme zpátky. No, tady se asi utáboříme. No, a pak půjdeme najít to blbý dělo, no. Nebo ještě půjdeme jednu tu. Ne, musíme se utábořit. Utáboříme se, ať získáme místo v inventáři. Ale najeste se pořádně. OK. Tak. Tak. Kdo nám snižuje stres? Tak uvidíme. Přepadnou nás? Oh, nepřepadli, tak to je krásný. Tak jdem. Saxo už zase. Jo, přesně, ty vole, toto mě tak sere to přesouvání, ty vole. No je zase tady tohodle. Protože ten může být celku nepříjemný. Takhle to uděláme. Au. Pěkně, vole, pěkně. Ty vole. No, asi tady tohle. Nic lepšího nevymyslím teďka. Musíme ho zabít. Jako inovativní myšlenka. Přesuneme se. Tak, po dvou kolech už máme. Perfektní, ty vole. Perfektní. No.
prdeli toto. Tři poškození, dvě kola, vole, no. To je nádhera, ty vole. Výborně. Teďka musíme chvilku, teď tady se musím vyhýlovat prostě, no. Tady se musím teďka trošku vyhýlovat, protože... To už by asi tak jako nějak šlo. Ty vole, jako Lukele, my nešaškujeme s potvorama, ty vole, my se jako dáváme dohromady, ty vole. A toto by už to mohlo... Ne, ještě ne, dobře. Tohle. Taky ne, ty vole. Ty vole, jako a do prdele, dobře. OK, toto je argument, proč to jako urychlit. To byl jeden z těch delších soubojů. OK. Tak. No, hele, stejně nemáme ty, že? Ale jo, podařilo se to otevřít. Ale jo, máme peníze, dobře. Tak prostě budeme pokračovat směrem k dělu. Mlčina. OK. Tak, další souboj. Ty vole, měli bychom si pohnout, ty vole, to mám rád tady takový keci. Jo, dobře. Toto by mohlo jít jako v pohodě. Oni mají, jo, velký na ochromě. Tak zkusíme je prostě zabít.
Standův song, ty vole, Jakube, to je těžké retro, ty vole. Ty vole, zase se nám to povedlo otevřít, no tak to je krásný. Ty vole, saxo. No, OK. Saxa získala nový trait, jmenuje se Zavalitost. Můžeš mi to nějak vysvětlit? Tak, tady máme nějaké mělký hrob. OK, takže toto zahodíme, toto si vezmeme. To zahodíme, to si vezmeme a to už nechceme, tak. Jo, tady bude boj, tak si rožnem. Za to finišné a jdeme dál. Teď co mám vyhodit, tyhle? Ale víte co, vyhodíme lopaty. Budeme předpokládat, že už tam nebude žádná zeď, kterou budeme muset prokopávat, jo? Takže tady ochromíme jednoho tohodle. Tady ochromíme tady tohodle. Tak. Tady to zkusíme tak jako pokropit. Tak a ale zvládneš to 6 až 13, to asi nezvládneš. Ale jo, naper to do té babky, saxo, tyhle. To znělo divně. Ale babku zrušíme. Výborně. Tak, teďka tady tohodle pošleme dozadu. Lukle krásně uhnul úplně, to je prostě nádhera. Tak. Čtyři až devět. Radši takhle. Tak. Ty vole. Saxa krituje, pozor. Lucík by ho mohl zabít, že? Teba Lucík opět absolutně profesionálně. No a tady bychom ho mohli už dorazit, ne? Tak ne, ještě? Tak teď. Výborně. Výborně. Klíč. To, co mám zahodit? Bladerido, už se bylo nádvoří a přežili jsme to.
Ty vole, lidi jako já vůbec, já jsem z toho úplně v prdeli. Ale zahodíme tady těch 6 erbů. A ten klíč si vezmeme, jo. Jo, přesně, jo. Pamatujete si, jak jsme před chvílou zahodili ty lopaty, jo? Pamatujete si na to? Jak jsme zahodili ty lopaty, jo? Prostě přesně, přesně proto, aby tady teďka bylo na ty lopaty použití. Hele, a tady ale nebude žádná truhla, že? Víte co? Tak já ten klíč seru. A beru tady ty, beru tady toto takhle, tak. Tak, no pak to odstraní. Lukele 110%. Tak, tady co máme? Tady máme pochodeň, ty vole. To, přesně to jsem chtěl. Pochodeň, to je přesně to, co jsem chtěl. Tak. Hele, rožneme si. Najíme se. A jdeme na to. Tak, tady máme náš oblíbený 12 debrák. A teďka mě Mario prostě napíš, jak ho mám efektivně sejmout, jo? Protože fakt nechci, aby si, aby na mě vystřelil za 30, jako jo. Fakt nechci. Kompro, vole. Šmoula a jeho kompro. Ty vole, to je Bária, ty vole. Jako Bári Westery nejsi, ty vole, tak mě teda nasereš, ty vole. No nic, jdeme do toho bez Báriu, no. Hele, tak ten s tou tyčkou, jo, dobře. OK. OK. Hele, nějak to dopadne, dobře. Dobře, dobře, dobře. Zabijeme toho s tyčkou. Předpokládám, že když není ten s tou tyčkou, tak... Tak jako... Jo, ten s tou tyčkou prostě musí umřít. Já teda jenom doufám, že to dělám správně.
Ty asi nejsou moc jistý, že ten South Park... Že ten South Park by mě bavil, člověč, abych ti řekl pravdu. OK, ty vole, posíla, aha. Jo, počkej, posily přišly dvě teda, jo. To není moc ideální. Ty, já uznávám, že jsem tady v tomto trošku jako to, jo. Pěkně. Takže říká, že to má mít přes tu odplatu. Dobře. Ne, toho zabije. Tak, hele, tak tady vylečíme Lukaleho přece jenom radši. A tady to zkusíme, jo. Ale to dělo jsme zatím moc jako nedali, jo, teda je třeba říct. Ty vole, Lukele, vole, profi, vole. Aha. No. No. Něco mi říká, že to bude dlouhý boj, tyva. Špatně. To ještě, že ten Lukaleho pokaže se jmenuje na poprvé, tyjo. Tak a teď pojďme na dělo, vole. Pojďme na dělo. 2 až 4, tak nic. Ty vole, jde to pomalu, ty vole, zatím. To je jako slovní spojení, jde to pomalu. Jako vůbec jako neodpovídá tomu, jak to jde teda, jo. No a teď to jde teda špatně, ty vole. Uf. To není dobře, vole, teď si přihodí 4. No. Do prdele.
Ty vole, jako fakt si nejsem úplně... Lumtre, ty vole, jako fakt si nejsem... Fakt si nejsem úplně jistý, že to je jako... Že jako tohle je ten nejlepší způsob, jak řešit to dělo, ty vole. No ale zkusíme to tak, no zkusíme to tak. Ale zkusíme to tak, no. Bleed. To chceš. No Jiří, jako teď jsem se jako právě rozhodl tady tuhle strategii teda... Tuhle strategii taky zahájit, no. Tady je trošku ten problém, že mám strach, aby jim to jako třeba nekrytlo. Ale to se asi nestane. Prostě budeme věřit tomu, že jsme prostě dobří. Ty vole, dělo 2 a 4, ty vole, to je fakt jako... Jebat. Prostě dělo bude na tom, aby ho... Vod, Lucík teďka nemůže střílet na dělo do prdele. Tak moment. Zkusíme ho, jo, výborně. Ty je Eliáš jako dobrý, jako ve škole prostě dobrý, tak on je geniální, že jo, tak jako jak mu to má jít ve škole, že jo. Ale tady asi zkusíme ten más. Ty vole. Teda. Ale jestli si bude přivolávat jenom jednoho, tak to je jako, to je v klidu. Ty vole. Teda jako, je třeba říct, že Saxa naprosto úžasná, jo. Už tam není jenom jeden, dobře. Výborně, Vária, výborně.
Ty člověče, to jako teda, to se ti přiznám, že vůbec netuším, kam, kde skončil, jo? O, Lukele, krásně, krásně, krásně. Tak. Haha. Těžce profi, ty vole, těžce profi. No. 18. kolo souboje s dělem. Bario, prostě praští to dělo, ty vole. Devatenácté kolo souboje s dělem. Ne, že by tento boj byl poněkud stereotypní, ale... Mírně, ještě dělo má 9 životů lidí. Posledních 9 životů udělá. Tak ty vole, jdem do něj. Posledních 6 životů udělá. Hele, Bario, soustřeď se a nevadí. Nevadí, nevadí. Úplně v pohodě. Hele, úplně v pohodě, vole. Lukele, vole. Rána. No přesně, ty vole. A teďka Bario, vole, fatalita, jo. Dělo má poslední 2 životy. Oh. Hele, takže na klícerem. Aha. Hele, máme tady plány, což je úžasný, takže pochodem potřebujeme. Tak, a je to, a je to. Ty vole, to. Se modlím, aby nebyl třeba 40 librák, jo, ty vole, to jako bychom tam byli asi celý večer, ty vole. Ty vole, Lucík, ty vole, minus 10. Uf, no ale dali jsme to. Což je důležité, takže... Lucík, hele, Lucík se mně vůbec nelíbí. Aha. To se mi vůbec nelíbí, to musím odstranit. Bária se mi vůbec nelíbí, že má bolesti žaludku, teda jako jo, to prostě to je špatně. Jak jsme na tom tady s těma nemocema? Ty vole, a máme tady Lucík je na 6. úrovni. Ty vole, Bária taky 6. Pozor, lidi, pozor. Pozor, pozor, pozor. Aha. Tak, podíváme se. Hele. Hele, Jakube. Ty a teď, počkej, ty vole, kdo chtěl to? Kdo chtěl pojmenovat? Teďka nevím, kdo chtěl pojmenovat.
Marně přemýšlím, kdo chtěl pojmenovat. Lidi, kdo jste chtěli, vole, do týmu, ty vole, protože pozor. No, ty vole, teď Jakube, ty už tady dávno seš, jako. Tady takový našlapanec, ty vole. Splný mirty. Vykradač hrobů. Ha. Ha. Uf. Tak, podíváme se, co tady máme dál. Jo, ty jsi chtěl do boje, aha, já jsem to nepochopil. Tak to jsem nepochopil. Ach, bože. Jiří Růžku, ty vole, tak hele, Jiří. Jiří. A mighty sword arm anchored by holy purpose. A zealous warrior. Hele, tak vítej v klubu. Počkej, já se musím teďka podívat, ty vole, ale na jednu věc, vole. Jo. Hele, takže, počkej, takže dám ti... Takhle červený, ty vole, jo. Oh, no, tady to musíme teda... Počkej, ne, to jsem nechtěl, tohle jsem chtěl. Takže úder z hůry, ochromující úder, fanat, jo, EETčko, klasika, že? A, tohle dáme takhle. Jo? Tak. Já teďka vůbec nevím, co mám dělat s tím. Teďka vůbec nevím, co mám dělat s tím. Jestli tam mám jít, jako. Jestli mám jít na to nádvoří zase, ty vole.
No, já teďka můžu jít zelenou. Tady já ze čtyřkou můžu zelenou. Jo, tady v téhle grupě můžu jít zelenou. Jo, klidně Hanako může jít zelenou. Teď je otázka, jestli vzít ještě jednu tu... Jestli vzít ještě jednu healerku. Jo, ale tady v téhle sestavě můžu klidně jít zelenou. No asi zajdem tady tu krátkou, jenom tak na lehko. No a hele, ještě lidi jedna věc, než teda, takže půjdeme na zelenou teďka, no a hele. Já začnu trošku řešit ty... Ty negativní traity jako. Třeba tady minus 5 poškození, to asi není něco, co bych chtěl. Ale moment. Takže tohle nemůžeme. Snižujeme cenu ošetření. Jo, to si dáme. Okay. No. Počkat, Hanako. Aha, Hanako. To je asi v pohodě. Minus 10 ke stresu. V pohodě. A to nechcem. Já tady to nic nemá. Teďka otázka, jestli Petrovi Weinerovi. Co má Stigur? Kde je Stigur? Tady je Stigur. Stigur má pěkný hovno teda. No ale musíl si svoje... Musíl si prostě vybojovat, no. Jo, počkej, kdo si se mě ptal, jo? Tak jako... Banka, ty vole, no. Tak teoreticky, když bychom jako hodně zamakali, tak můžeme postavit banku, jako jo. A když hodně, tak sípku, jo. To je ještě tak jako... To je tak jako trošku reálný, jo. Jinak bych řekl, že je to všechno jako zcela mimo... Ale pozor! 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 Hele, my tady můžeme postavit nějaký jeviště. Ty vole, co se stane, když postavíme jeviště? Lukule, čau, před chvíli, ty vole, před chvíli jsi byl zabíjet, ty vole, dělo, ty vole.
A hrozně moc ti to šlo. Lidi, co se stane? Šašek, jo? Kde je Šašek? Šašek je inkognito, ty vole. Šašek je inkognito. Hele, tak my mu postavíme jeviště. Postavit, jasně. Postavíme jeviště, vole. Tak to je úžasný, ty vole. Takže tím pádem teďka Šašek, ty vole, má... Jo, mu se zlepšily staty, jo, ty vole. Tak to je úplně bomba, vole. Aha, no. Takže máme první budovu. První budovu, jo. Tak to je prostě super, vole. To je prostě super. To je prostě super. Nevím, jestli je to super, ale hele. Tak a půjdeme se podívat tady do Králičí nory. To zní fér. Takže ještě jednu lopatu, jídlo. Mhm. Jo, to bude, no, to uvidíme, no. Pochodně, dva klíče. Zvím ještě něco, to asi stačí. Jdem na to. OK, tak začneme hned tady nějakým bojem, ať je sranda. Ty vole, co to je tady tohle? Co to je sakra? Toto by tady přeci vůbec nemělo být. Tohle to by tady přece vůbec nemělo být. Ty vole, proč jsou tady, ty vole, oni mají odolnost vůči ochromení, ty vole. Oni mají odolnost vůči ochromení jako prase, ty vole. No, tak to se mi moc nelíbí teda. Tak zkusíme ET. Mhm, OK. Ty, co tady dělají tady tyhle potvory, sakra? Jako mě chcete říct, že když jsem otevřel to nádvoří, tak tady takovýhle svině budou líst jako tady všude, jo? To nemám moc radost. Tady nic není, dobrý. Žádný průzkum nebude? OK. Dobré. Co bude tady? Nic. OK, tak jdeme zpátky. Ty vole, jak to, že jim tak běhá ten stres, ty vole, proč jste ve stresu, ty vole, to je úplně pohoda, ty vole. Tak třeba jsem, ty vole, jako, proč nemám žádný průzkumy, ty vole. Ale Hanako, přečti si ty knížky. Ty vole, taková malá výprava, ty vole, a ty už mají stresu jako kráva. No nic, půjdeme tadyma třeba. Šmoulo, ty vole, no, vidíš, nákaza, ty vole, no. No, nemoc, jo. Prostě, jo.
OK, překvapení aspoň něco. Tak, tady tyhle známe, že jo, takže... Takže to by mohlo jako tak jako zafungovat nějak jako tak na klasiku. Takhle nějak jsem si to představoval, jo? Takhle nějak jsem si to přesně představoval. Je tady něco, jo, tady je prázdno. Hele, Jakube, tak běž okamžitě zpátky, vole. Hele, jako... Lukele, teďka ti řeknu hroznou věc, jo. Mě civilizace nikdy nebavila, člověče. Protože, ty vole, já nevím, mně to přišlo takový hrozně divný, že oni tam jezdili na koních, ty vole, a já jsem na ně házel atomovky, víš. Takže... No, sud s kořálkou, no tak zkusme to. Je průzkum, konečně. No nic, tak ještě jeden boj a máme to doma. Tak, odzbrojení 70, 70, výborně. Petr Weiner, ano, vrhni se na to. Toto si můžeš tady něco přečíst. Mhm. Ty vole, taková blbá malá výprava, ty vole, a stresu jak na mrdanýho. Tak. Oh. Povedlo se? Ježišmarja, mega stres, jo? To je taková malá výprava, ty vole. Malá výprava, ty vole. A jako toho stresu je z ní jak najebanýho, ty vole. Tak doufám, že ho zabijeme už. Jo, krása. OK. Tyhle, to je věcí. To je věcí. Tak, co pak máme na truhlička? Tak. Tohle můžeme zahodit. Tohle můžeme zahodit. Jo, tak. Tady máme poslední pytlik. Vezmeme si zlaťáky a je to všechno, přátelé. Je to všechno. Tak, Hanakona skočila na pětku. Šmoula nešika, posedlo s ustíváním sama sebe, ty vole. Šmoulo, to nechápu, ty vole. To prostě nechápu, šmoulo. To mě to vůbec nesedí, ty vole. Nová várka kandidátů na... A pozor, pozor, ty vole, ty vole, ty vole, ty vole. No tak hele, tak tady tohle. Tohodle...
Toho bychom asi měli najmout, že? Da. No. Tohle rozhodně najmeme. Evasive. Persistent. Righteous traits for a rogue. Nu. No a já teďka asi budu muset... Hele, takže... OK. Hanako, ty vole, Hanako, svícení, takže Hanako si půjde zameditovat, jo? Protože ta je z toho úplně v prdeli. Šmoula, dva stresy, Jiří Ružek, dva stresy, to je v pohodě, ale Petrweiner... Hele, Petrweiner půjde na panáka prostě, protože taky teda jako je tak trošku to... No. Kam se vydáme teď? Trošku jako mě děsí tady tohle. Když se podíváte, jo, já vám na chvíli vypnu ten chat, jo. Jo, tak jako, hele, tady epická veterán třetí úrovně, jo, jako musím říct, že z toho mám jako trošku, že z toho mám trošku strach, jako, jo. Jo, tady se podíváte, vole, epická, jo, prostě to jako není úplně, no asi tam půjdem, ale jako v každém případě, asi tam půjdem. Hele, takže kdo tam půjde? Saxa? Saxa tam půjde. Půjde tam Bária. Šmoula nešika, co znamenají ty značky? Počkej, nevím jaký. Jaký by si značky? Teďka nevím, co myslíš. Nevím, co myslíš. Ty a Pirsi, proč bys měl být vyhozen, ty vole, ty jsi Matěj, ty vole. Ježíš, Lucík je ještě nemocný, ty vole, já jsem chtěl zjít Lucíka, no. Tak nevadí, hele, Presy. A Tomáš. To bych řekl, že může být skupina. Tak jsem se zamyslel a něco mám. Ne, počkej, ne, hele, Saxa je na šestce. Saxa je na šestce, tak Saxu brát nebudeme a vezmeme Stodinku. Takhle to uděláme. Hele, a Bária je na šestce, takže nevezmeme Báriu a vezmeme Stigura. A obvyklý podezřelý. Takhle to uděláme, hele. Takhle to uděláme. U profilu meče jsou útočná... Jo. Přesně tak, jo. Útočná síla, obraná síla. To záleží, jaký máš ty, jo. To se v té kovárně vylepšuje, ty staty tady tyhle. Ne, vezmeme, protože tyhle Saxo, ty seš už moc nabušená, jo. Víš, ty už seš prostě, Saxa už je legenda, jo. Prostě. Saxa už je legenda. Tak, hele, takže tady tahle partička půjde. Takže tady tahle partička. Tomáš, vylepšíme. Nemůžeme vylepšit tu kovárnu, ty vole, nemůžeme. Ale můžeme snížit cenu. A snížení ceny je to, co chceme. Tak, výborně.
Ne, to jsem nechtěl, toto jsem chtěl, tak toto. Takže presy. Stodinka, ty vole, to je peněz, ty vole. A Stigur. Tak. Emmet je v partě. Emmet G je tady někde, vole. Nevím, kde je Emmet teďka. Tady je Emmet. Tak, co se tohohle týče? To nemůžeme vylepšit. OK. Počkej, presy má co? Já toto asi nepoužívá, že? Stodinka, dobrý, na maxu. Stigur na maxu, dobře. Počí svatý kopí, ty vole, to má Stigur svatý kopí, co děláte prdel, na co má Stigur svatý kopí, ty vole. Úplně věc, úplně k hovnu, vole. Toto chcu. Toto chcu. Takhle, jo, dobrý. Sedí v koutku, staví. Čověče, Pírsi, nevím, jestli to stihnu, protože tyhle ty pondělky já mám hrozně moc, jako jo. No, počkat, takže Lucíka musíme narvat do nemocnice a vyléčit Lucíkovi vzteklinu. Jinak jsou všichni vyléčení. Tak, a teďka zase zkusíme někomu... Čověče, Bario, ty vole, tady toto je asi úplně na prd. 8 až 16, 7 až 13. Good night. Tady máme darebačku, Okoslav, kde je Okoslav? Jo, Okoslavovi by jsme měli, jako Okoslav je poškození kontaktní dovednost, to je špatně, že jo. A Grgurovi teda taky trošku to upravíme. Tady takhle, tak. No. Takže jdeme do toho. Cože? Spotřebuje jednu pozvánku. Cesta na nádvoří spotřebuje jednu pozvánku. OK. Aha. To mě chcete říct, že... Aha. Že když to poseru, tak pak se tam nedostanu. No asi jo, no. Tak když to spotřebuje pozvánku, tak pozvánku, no, co mám dělat, no. Tak, vezmeme si vrak jídla. Vezmeme dva klíče, vezmeme 8 pochodní, protože tam ty pochodně teda nepotřebujeme. 2 lopaty.
No a uvidíme, no. A uvidíme. Tak mám prostě panickou hruzu tady z tohohle, jo, ale tak jako... Zvolná, ten... Chtěli uhasit svou žízeň po vínu a neřestech. Hele, ti předci byli nějací divní. Cože? Tato výprava je epická. Nečeká se od tebe, že dokončíš epickou výpravu na jeden zátah. Přeskup, co to je, kurva? Tyva, to jste asi jako nikdy neviděli Stigura na výpravě, vole. Na směť, na krvácení. Dobře. Kurva. Toto mě hrozně sere. Dobrý, ty vole. To není dobrý. To kurva vůbec není dobrý.
Hele, Studinko, jestli jsi ještě tady, tak by se měla podívat, co znamená, když je postava nakažena karmínovým prokletím, jo? Protože to se ti právě stalo a fakt nevím, co to bude znamenat, jo? Třetí kolo se podařilo seskládat skupinu tak, jak má být, jo. Ty vole. Au. Au. Their formation is broken. Maintain the offensive. Takže moment, moment. Tady zastavíme ten blíd, ty vole. Karmínové prokletí. OK. OK. Co to lidi znamená karmínové prokletí? Hele, posledně, když měl někdo tady tohle, tak si pamatuju, že jsme ho vyhodili z toho, jo. Ty vole, šmolo, nešiku, já potřebuji konstruktivně, ty vole, jako. OK, no. No nic, jdeme dál. No, tak pojďme. Ty vole. Tak. Tak, zkusíme je tady ochromit vzadu.
Jo, on se léčí, jo, tady tím. Tak, to bylo dobré, to bylo velmi povedené. Tak. Tak, teďka hrozně rychle musíme vyléčit tady. Rychle se to šíří, ty vole. Studinko, to je přesně to, co jsem nechtěl slyšet, jo. Pěkně, jo. Ty vole, jako... Teda ta presi teda dostává takovou čočku, ty vole. Překvapivě nemáme bandáže, že jo? Na co bychom taky měli bandáže, že? K čemu by nám byly bandáže? Do prdele, ty vole. Prostě zkusuju... Kurze, jo, takže když náhodou zabijeme toho barona, tak jako jo, dobře, OK. Díky pilou rekre, díky, díky, ty vole, ne, jo, fuj. Zkusíme ty vole, jako vole, rychlou traumatologickou pomoc Saxe, vole. To je lidi, to je jako musím říct, že to je jako hrůzostrašný, jako jo. A zkusíme ho dodělat. Tak ne. No, už je mrtvý prakticky. Tak. A opět. Tak, hele, naje se. Se taky najez, ty vole. No, to je 6 bodů, ty vole, tak to je přesně to jídlo. Jo, takže, aha, takže tady to máme dobře. Tak, jdeme dál. Asi půjdeme se podívat tady nahoru teda. Kurtizána, Tak nevím, ty vole, když se na ní tak dívám, tak si nejsem úplně jistý, že by ten job jako... Touha po krvi, vole. Ale jestli, tak jestli...
Ale tak jako klidně... Jak... To... Prdele! To byla malinko chybička. Takový jakože překlik. Saxo v klidu, protože shodou okolností tady tohle máme, ty vole. Tak, tady to zabijeme. A studinka bažení, ty vole, takhle studinko. Ježiši Kriste, ty vole. Já jsem myslel, že jsme to jako vyřešili, ty vole, jako jo, že prostě... Když ti dám napít krve, ty vole, takže budeš v klidu, ty vole, no, tak asi ne, no, dobře. Zabijte tady tu svini. Triumphant pride precipitates a dizzy fall. Co to je, ty vole? Hele, radši tu krev, jo, aha. Hele, tak dostaneš ještě jednu dávku krve, studenko, jo. OK. Ty vole, to jako, že zrovna jako z naší healerky se stane jako takovýhle barserk, ty vole. To mě trošku kurva. Tak to je k ničemu. Tak, vyléči družinu. Tak to asi nemá cenu. Ty vlastně taky moc nemá cenu. Jo, tohle má cenu. Tak. Takhle to uděláme. Výborně. Tak, teda. A tady bychom to mohli finishnout. Fuf. Hele.
Pom, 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 pom. No není to úplně ideální stav, jako, no ale jdeme dál, tyvo, jdeme dál, nesmíme se toho bát. Jo, to jsem přesně potřeboval, trošku stresu pro chuť. A tady nic není. Dobrý. To já jsem jenom rád, že tam nic není. Nevím, jak mám té presi snížit ten stres jako. No. Takže ho ochromíme. Tady to zkusíme tak jako pročistit. Richard 605, nazdar, nazdar. Hele, a to, počkej, Richard 605, ty vole, od. Jo, takže sněď má. Ty vole, neměl být ochromený? Tak, pojďme. Ale odolnost. Hezké od něj. Tak, pojďme. No, ten už je dobrý, ten už je dobrý. Prodigious size alone does not dissuade the sharpened blade. Pom, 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 tady tohle, to je jako, k čemu bychom měli protijet? Protijet je prostě věc, to je pro slabochy. Ty vole, co to tady kurva je, ty vole. A do prdele. A do prdele. A do prdele. Kurva. Uf. Dobře, OK, no. Ale tak zkusíme ty kvítka spálit, tak pojďme. Co nám to ukáže, ty vole? Jo, nemoc, to je prostě bomba. Tak kam jdeme? Jdeme dolů. Fuj. Já už na to sedu, ty vole, já už na to nebudu šáhat, já se pokaždé akorát pořežu, ty vole, a hovno z toho. Tak. Takže hodíme borečkovi tohle.
Tak, zkusíme ho ochromit. Tak, tady to zkusíme vyčistit ten předek. To ochromení tyhle brutálku, no tak třeba se to povede. No, povedlo se to výborně. Aha. Tak a presenka by ho mohla tady tak jako dorazit. Já potřebuji barona najít, ty vole. Já potřebuji barona najít, abych ho zabil a ten kámen... Hele, presi, nebuď paranoidní, ty vole. Nebuď paranoidní. Dobrý, jdeme dál. OK. Potřebujeme na něco svěcenou vodu? Ani ne, že? Svěcená voda je k ničemu. Takže boj. Ty vole, zastali ti skurvenci. Tak, zkusíme ho slepit. Taky karmínový prokletí, no tak to je úžasný. To je prostě úžasný. Kurva fix. Takže na sněd 40, ne, na sněd 70, na krvácení 40. No. Tak zkusme to. Jo, dobrý. Aspoň něco. Pěkně. Teď Imperium vrací úder, ty vole, pojďme. Ty vole, zade, to jsou šlupky jako prase. Čistíme to. Au.
Tomáš, výborně. Ty vole. OK. Ty vole, jako tady toto, jako to se z toho se posedu, ty vole, tady to fakt jako asi jako neprojdu. To mě poser, ty vole, jako. No, jako, já se v tom ještě pořád neorientuju, Bário. Co ti na to mám říct, ty vole? Ale presi, nebuď paranoidní, ty vole. Mario, spíš mi napíš, jak mám tady toho barona sakra nějak jako eliminovat, ty vole. Jo, ty jsi tam ještě nebyl, no tak to je úžasný, ty vole. Ty vole, tak já na tebe spolíhám, ty vole, a pán tam ještě nebyl, no. Do prdele, ty vole. To je rozsáhlý jako kráva, ty vole. Tady bude baron, ty vole. Tady bude baron, prostě. Já tomu věřím. Tak, oni mají tu. Poš, jo. OK. Takže prostě jdeme do nich řezat. Ale právě jsem se rozhodl. Ale že zahodím. To jsem udělal chybu, a to nevadí.
Baron. Ty vole. Kde je kurva ten baron? Hele, takže, studinka chce krev, jo? Tak dáme studince krev. OK, nemám s tím problém. Tohle taky není baron. To zas bude bolet. Hele, takže počkej. Takže zkusíme ochromit tady ty dva šašky vzadu. OK. Tak, teďka zkusíme. To není dobré. Aspoň jeden je dole, dobře. Tak. Tři až pět. Opět zkusíme ochromit. Aspoň jednoho. Vyčistíme ten bordel. Tyhle, ta presi tyhle začíná být jako hodně vystresovaná. Jako hodně. To Stigur zvládne. Takhle. Vylečíme Stiga. Zapíchneme tuhle, OK. Ale a klíček. Chceme si nechat klíček, ty vole. Asi jo. What? OK. To je úžasný. Získali jsme nějaké posrané klíč. No a můžete mi někdo říct jako od čeho? Nešahej na to, ty vole. Nešahej na to, ty vole, studinko. OK. No jako evidentně tady asi
Kromě toho, že neustále tam přibývá stres, jo, což jako, to je něco, co chcete. Kam má mít, ty vole, má mít nahoru? Asi jo, půjdeme nahoru. Ach, bože, bože. Bažení, ty vole, co? Ty chceš kriv? Hele, Tomáši, když chceš krev, tady máš krev, vem si, ty vole, úplně v pohodě, ty vole. Normálně standardní družina, kdy prostě, jako někteří mají rádi krev, no jako, OK. To je legit. Seru na to, ty vole, stejně bych se jenom pořezal. Kašlu na to. Ovšem, ty vole, zlaťáky. Takže jdeme do místnosti, najíme se, ty vole, jakože já bych fakt jako dal toho barona, zamčený, yes. No a co dál? Zneděláš prdel, vole. To si jako zneděláš prdel. No, jako klíč tam pasoval, no a jako, co mě to pomohlo? Jako zkrátka, jo, ty vole, to si mi děláš srandu, Bár, jo, ty vole. Hele, víš co, tak hele, jdeme zpátky a půjdeme tady. Ty vole, já jsem z toho úplně tady už na prášky, ty jo. To je jako fakt, jako? Najeste se, ty vole, už nemáme jídlo. Dobrý. To je bomba. No, půjdeme si zabojovat tady, ty vole. Tady je jedna bitva po cestě. Kde je ta... Ježiši Kriste, ty vole, no, OK. Tak. No, takže ochromíme tady toho pitomca. OK. Proč? No, to by se mohlo povíst. 5 a 6, 11, co má 13, ty vole, do prdele. Zkusíme ochromení. Třeba to klapne. Oh. Krása. Devastating blow. Hmm.
to je doma. To jsem si nezasloužil. To jsem si nezasloužil, ty vole. Kurva, už zase, ty vole. Už zase. Ach, bože. To je v prdeli. To je lidi úplně v prdeli. Jestli on se neposune jedno kolo, tak ty vole, to můžu zabalit. Tak to můžu zabalit, protože... studinka. Pěkně, vole. Pěkně. Ty ale, že mě říkali, že to neprojdu celý, ty vole, to ještě neznamená, že to jako... No, ty vole, jo, ale jo. Ale hele, máme ho vepředu, lidi, máme ho vepředu. Což znamená, že jdeme do něj. Story? Ne, tak ochromení se nepodařilo, ale... Takhle, teď se to podaří. Tak ne, ty vole, jako. Jo. Merote, čau, čau. Nesmíš zabít Tomáše. No, nevadí, dobře. Vole, prostě dým. 21, krása. Sice chtělo by to víc, ale nevadí, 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 nevadí. Když bude tam vepředu, nesnáším tady to přesouvání, jako nesnáším tady to přesouvání, ty vole.
špatně, ty vole, to je špatně. To je špatně. Jo, teďka potřebuju... Kurva, neser, ty vole. Ty vole... No, lidi. A to je přesně ta chvíle, kdy se pomalu rozloučíme z presy. Protože i paranoia i odmítá prostě přijmout kurva. Kurva, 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 kurva. Ne. So clearly in view, or is it merely a trick of the light? Jo, to zbylo z presy vlastně, aha. Nu. Nu, což no? Nemám klíček, ty vole. If only treasure could staunch the flow of otherworldly corruption. No. Lidi, tak hromada cenností, ty vole, ti seru na hromadu cenností, ty vole. To bylo tohle, že? No. Hele, takže. Jo, to se léčit se to nedá samozřejmě, jo, takže to je v pohodě. OK. Takže... Studinka chce co? To je jej to jedno. Stigur chce co?
Takže modlitba. OK. Jsem zvědavá, jak jí to vysvětlíte. No ty vole, to, jako, to je dobrá otázka, ty vole, to je dobrá otázka. To je dobrá otázka, jako tuto otázku, tak studinka bude třeba do herny. OK. Dobrý. No a Tomáš si zajde tady zameditovat. OK. No, tak to nebylo špatný, jako jo. Zbojník, OK. Ale tady tohle je úplná pitomost, to nechcem, ty vole. To je taky kravina. Ty vole. No uvidíme. Uvidíme, co to prostě udělá, no. No. No, v každém případě jsme přišli o morovou lékařku, což teda jako není vůbec dobře. Byla dobrá, pes, byla dobrá. První smrt, no. První smrt. A já teďka... Hele, já to zkusím jenom tak, jako jestli nás to pustí. Samozřejmě, že tam nepůjdeme teďka, protože potřebujeme... Aha. No a teďka mě jako řekněte, kde získám ty posrané pozvánky. Jenom tak jako ryze orientačně. To chce smutnou písničku, ty vole, no, to... Fufufufufufufufu. Aha, tak tam můžu, jo. Dobrý, takže tady můžu, takže tam půjdeme potom, no. OK. OK, tam půjdeme potom. Do prdele, ty vole. Toto je teda hnusná hra, ty vole. No, tak jo.
ty vole. No nic lidi, máme 11 hodin, panenko Maria, to je teda, ty vole, presi, ty vole, no. Kdyby aspoň ta morová lékařka byla tady v té nabídce, ty vole, tak ji hnedka vezmu, ale bohužel, ty vole, zase budeme čekat než, ach jo. Zvětšíme si šanci. Tak nic lidi. Tohle asi jako tak jako máme plus minus všechno dneska. Ach bože, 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 ty vole, presy, ty vole, ty vole, to je mi to líto, ty vole, je mi to fakt líto, ty vole, no, tak jako vidíte, že se nedalo nic dělat, byla paranoická, takže prostě nechtěla to léčení, jo, tak jako bohužel, no, bohužel. No. A já teďka se opět pokusím o nemožné. Co teda, jestli to bude fungovat, tyhle. Hele, a zkusit, ty vole, mě přestal fungovat ten, že, chat. Sorry. Nevím proč. A dáme závěr. Uvidíme. Když tak vydržíme chvilku na ty titulky.